Tak jsme na procházce, krásné počasí, plná paráda, mamina s dvojčaty, je to krása. No, podívejte se na tu nádheru tady. Je to bomba. Tommy. Tommy. Takže série videí s dvojčaty začne, jelikož jste viděli tento kočár v Brně. Ano, odhalili jste mě, dvojčata jsou doma, je to tak. A na odhalení přijde čas, takže maminky, musíte ještě chvíli vydržet, ale přijde na to, jo? Takže bude, jak jsem slibil. Budem o tom mluvit, jaké jsou problémy, co to všechno obnáší, cokoliv stojí a tak dále a tak dále. Vlastně všechno, co je spojené s mateřstvím, vlastně výchovou dětí. Takže tak. Tak, pokračujeme. Takže jak říkám, přijde čas odhalení, jenom chvilku vydržte, musím ještě natočit nějaký videomateriál, to je naše usmívavá maminka, no vlastně maminka moc se neusmíví, jo? Takže dáme záběr jenom zezadu, to stačí. Tak, toto je kočár, který, ten už má nějaký ten rok za sebou. Je to nějakých kolik? 8 let a ten kočár je stále jako nový. Je to k neuvěření, vidíte, že když se chce, tak se dá uchovat a je opravdu jako nový. Není na něm nic, je to k neuvěření, ale je to tak, je to bomba. Tam byl Tomášek. Ano, Tomášek. Měla. No. A Lara už ne, ne? Lara ne, no, tu nám přidělil vlastně stát. Takže tak. Ne, ty jsi ten dvoukočar. Ano, ano, ano. Přesně tak. No. Jo, jenže dvojčata jsou tak malinký, protože byly předčasně, takže se tam vlezou. Takže tak. Tak. Tak, Tomášku, tady nech to kolo a někdo si ho vezme, že jo? Dneska je opravdu úžasný počasí. Ale nic, tak se s váma loučím a za chvíli se ještě ozvu.